souviselo to s nějakým obdobím, ve kterém jsem si, který jsem si procházel a Nebyl jsem nějak úplně šťastný, tak jsem se hledal. Myslím, že se obecně hledám pořád, pořád doteď a nemám já to taky ještě nic úplně. Si jako, toho já já si z toho nic nedělám, já to tak jako vím, že je to přirozený, přirozený proces. A, a potřeboval jsem ze sebe vybít nějakou, nějakou zlost, nějakou křivdu, kterou jsem v sobě měl. Tím vlastně začal, um, začal ten můj trénink toho, toho boxu a, a následně, vzhledem k tomu, že jsem člověk, který má rád výzvy a, um, a rád zkouší prostě ty limity, a zjiškuje prostě, kde jsou ty mantinely, tak jsem dostal nabídku na to si vyzkoušet MMA.